Ahoj, tady je Alex. Jestli jste viděli první díl Dánsku, tak víte, že Erasmus Plus mi otevřel úplně nový svět a dnes pokračujeme. Vítejte ve Finsku. Ve Finsku měla Alex možnost proniknout do světa digitální komunikace ve veřejných službách. Naučila se, jak může technologie skutečně zlepšit přístup k informacím a pomoci lidem, kteří potřebují podporu. Byla jsem fakt překvapená, jak dobře tu funguje anonymní čaty, online tlumočení přes apku Tulka nebo digitální tabule. Všechno rychle, srozumitelně a hlavně přístupně i přímo pro lidi, kteří neumí finsky. Její úkol? Analyzovat systém zákaznické podpory v organizaci Helsinki House a přinést inspiraci domů do Pardubic. A víte co? Spousta těch nápadů by se dala využít i u nás v Kalíně. Lepší orientace pro navštívníky, víc dostupných informací. Chci, aby se u nás lidi cítili stejně vítáni jako tady. Ale nezůstalo to jen u technologií. Alex strávila ve Finsku skoro týden a během té doby poznala, jak může společnost fungovat. Efektivně a přitom lidsky. Co jí zasáhlo nejvíc? Úplně jednoduchá věc. Dobrovolnictví. Ve Finsku pomáhá uprchlíkům každý třetí člověk. Ne jako práce, jako styl života. To mě fakt zasáhlo. Taková solidarita, taková síla komunity. Z Dánska si Alex přivezla inspiraci, z Finska sílu. A vy teď sledujete druhý díl jejího Erasmus Plus vlogu. Erasmus Plus děkuji za dobrodružství a nové obzory. Děkuji, že sledujete tuhle cestu se mnou. A jestli vás to zaujalo, těšte se na další díl.